Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál KO93 se věnuje úlohám vztaženým na volný pád. Podívejme se na zadání první úlohy. Míč padá volným pádem z výšky 20 metrů. Jak velkou rychlostí dopadne na zem? Analyzujme text. Ze zadání je zřejmé, že řešíme volný pád a míč byl puštěn z výšky 20 metrů. Ptáme se, jak velkou rychlostí dopadne tento míč na zem. Jaké veličiny a hodnoty známe ze zadání? První informace hovoří o volném pádu. Proto víme, že zrychlení míče odpovídá tíhové konstantě G, kterou známe z tabulek a její hodnota je 9,81 setin metru za sekundu na druhou. Také víme, že výška, z které padá míč, je 20 metrů. Zadání se nás ptá na velikost rychlosti, kterou míč dopadne na zem. Zakreslení je zde velmi jednoduché. Vidíme na obrazovce výšku, z které padá míč, směr tíhového zrychlení i rychlosti míče, místo, kde míč dopadne. Jaké vztahy budeme při řešení užívat? Víme z teorie, že volný pád je speciální druh rovnoměrně zrychleného pohybu. Jestliže víme, že rychlost rovnoměrně zrychleného pohybu je definována jako rychlost na počátku plus a krát t, kde a je zrychlení tělesa a t je doba pohybu, a také víme, že dráha je jedna polovina at na druhou, kde a je zrychlení a t doba pohybu, pak můžeme tyto vztahy upravit pro volný pád. Ten je specifický tím, že počáteční rychlost tohoto pohybu je 0 metrů za sekundu a zrychlení tohoto pohybu je rovno tíhovému zrychlení, tedy g, které je 9,81 setin metru za sekundu na druhou. Pak získáváme dva vztahy pro volný pád. Rychlost je rovna g krát t a výška h, či dráha, kterou urazí těleso, je jedna polovina gt na druhou. Jaké údaje v rovnicích vlastně známe? Naším úkolem je vypočítat rychlost, se kterou dopadne míč na zem. Tedy je to naše první neznámá. V první rovnici však známe g, tíhové zrychlení, ovšem dobu pohybu také neznáme. Máme v jedné rovnici dvě neznámé. U druhé rovnice známe výšku, ze které padá těleso, jedna polovina je číslo g, je tíhové zrychlení, ovšem neznáme čas t. Máme dvě rovnice o dvou neznámých a to je řešitelné. Jakým způsobem budeme řešit rovnici o dvou neznámých? Nejprve si označíme jednotlivé rovnice. V první rovnici neznáme rychlost a neznáme čas. Proto řešení teď odložíme. V druhé rovnici neznáme pouze čas, tedy rovnice je pro nás řešitelná. Vyjádříme si tedy neznámou t na druhou. Výška h zůstává v čitateli a výrazem 0 polovina krát g pravou i levou stranu rovnice vydělíme. Osamostatníme t a to tak, že odmocníme celý výraz h děleno 1 polovina g. Protože ji známe čas t, můžeme ho dosadit do první rovnice, ve které jsme měli původně dvě neznámé. Nyní je však neznámá už pouze rychlost. Po dosazení neznámé t jsme schopni vypočítat všechny údaje, které jsou požadovány. Nyní stačí už pouze dosadit.
Údaje známe ze zadání, tedy do vzorce čas se rovná odmocnina z podílu H a součinu 0,5 krát G. Dosazujeme za G 9,81 setin metru za sekundu na druhou a za H 20 metrů. Po výpočtu následně získáváme, že doba pohybu byla 2,02 setin sekundy. Tento údaj můžeme dosadit do vzorce pro rychlost, protože G je známá konstanta a ten čas jsme právě před chvíličkou vypočítali. Po dosazení těchto údajů získáváme pro rychlost výsledek 19,82 setin metrů za sekundu. Odpověď na tuto úlohu zní takto. Míč dopadne na zemi rychlostí 19,82 setin metrů za sekundu. Abychom dokázali sestavit graf závislosti rychlosti na čase, je nutné si nejprve vypočítat význačné body, které v grafu budeme spojovat. Stanovíme si tři časy, a to je doba 0 sekund, 1 sekunda a 2 sekundy. A pro tyto časy si vypočteme odpovídající rychlosti, které získá těleso při volném pádu. Vztah pro rychlost je G krát T. G je 9,81 setin metrů za sekundu na druhou a po výpočtu získáváme tyto hodnoty. 0 metrů za sekundu, 9,8 desetin metrů za sekundu a 19,6 metrů za sekundu. Podle tabulky vidíme, že první bod tedy patří do počátku soustavy souřadnic. V čase 0 sekund mělo těleso 0 metrů za sekundu, také se jedná o volný pád. V čase 1 sekunda, kdy vidíte vytváření polopřímky, mělo těleso již rychlost 9,8 metrů za sekundu. Na spojnici těchto polopřímek získáváme druhý významný bod. A pro přesnost našeho grafu si vytvoříme ještě třetí bod a ten odpovídá času 2 sekundy, ve kterém mělo těleso 19,6 metrů za sekundu. A tyto tři body, které jsme právě vytvořili, nyní můžeme propojit do výsledného grafu. Na obrazovce právě vidíte výsledek. A máme zde zadání druhé úlohy na volný pád. Automobil narazil rychlostí 90 km za hodinu na pevnou překážku. Z jaké výšky by musel padat volným pádem, aby jeho rychlost při dopadu byla stejně velká? Jako u každé úlohy nejprve provedeme analýzu textu. Automobil se tedy pohyboval před nárazem rychlostí 90 km za hodinu. Máme zjistit, z jaké výšky by musel padat volným pádem, aby získal stejnou rychlost, při jaké narazil do překážky. Podívejme se na jednotlivé hodnoty a jejich veličiny. Pro srážku s pevnou překážkou označíme V s indexem 1. Platí, že rychlost před srážkou byla 90 km za hodinu. Otázkou je, z jaké výšky by muselo těleso padat, tedy H je otazník, pokud se má splnit podmínka, že rychlost dopadu na zem je stejně velká, jako je rychlost srážky s pevnou překážkou. Tedy rychlost pádu označme s indexem 2. Je tam opravdu jasně dana ta podmínka, že rychlosti mají být stejné. Protože jde o volný pád, tak víme, že zrychlení je dáno tíhovým zrychlením, což je 9,81 setin metrů za sekundu na druhou. Než začneme úlohu řešit, je nutné si nejdříve udělat pořádek v jednotkách.
Kilometry za hodinu a metry za sekundu na druhou sobě rozhodně neodpovídají. A proto kilometry za hodinu převedeme pomocí koeficientu 3,6 na metry za sekundu. A tak získáváme rychlost 25 metrů za sekundu. Na obrazovce ještě vidíte pro osvěžení vztahy, které budeme používat a o kterých jsme hovořili v první úloze. Co vše u jednotlivých rovnic známe? Rychlost na konci volného pádu má být stejná jako rychlost při nárazu do překážky. Tedy je to pro nás údaj známý. G je konstanta a doba, po kterou těleso padá volným pádem, je pro nás neznámá. Tedy máme jednu rovnici u jedné neznámé a to je pro nás řešitelné. Výška, z které padá těleso, tu máme určit. Jedna polovina je číslo, g je konstanta a doba pádu je opět neznámá. Zde tedy máme rovnici o dvou neznámých, ale protože si čas vypočítáme z první rovnice, tak opět nebude problém celou situaci vyřešit. Jakým způsobem vyřešit soustavu rovnic o dvou neznámých uvidíme za chvíli. V první rovnici je jedinou neznámou doba pádu t, rychlost a tíhovou konstantu známe. Proto nebude problém dobu pádu vyjádřit. V druhé rovnici však neznáme dvě hodnoty, a to je čas a výška. Proto zatím řešení odložíme. Vidíte právě na obrazovce vyjádřený čas t. A stačí tento čas dosadit do rovnice pro výšku volného pádu a poté jsme schopni vypočítat již obě neznámé. Dosadíme do rovnice pro čas či dobu volného pádu. Ze zadání víme, že rychlost, kterou získá těleso, je 25 metrů za sekundu, g je známá konstanta 9,81 metrů za sekundu na druhou a máme výsledek a tím je doba pádu 2,5 sekundy. Pokud známe tuto dobu pádu, tak ji můžeme dosadit do vztahu pro výšku, na kterou se ptá právě zadání. Konstantu, jak již bylo řečeno, známe z tabulek a po dosazení všech těchto údajů získáváme výslednou výšku, ze které by těleso muselo padat a to je 31,7 metrů. Odpověď je stručná. Vůz by musel padat z výšky 31,7 metrů. Abychom dokázali sestavit graf závislosti dráhy na čase, tak si nejprve musíme zjistit jednotlivé body, které budeme v grafu propojovat. Využijeme vztahu pro dráhu volného pádu, který je takovýto: S dráha se rovná 1 polovina GT na druhou, kde G je tíhová konstanta 9,81 metru a sekundu na druhou a T je doba pádu. Pokud jsme si zvolili časy 1 sekunda, 1,5 desetiny sekundy, 2 sekundy a 2,5 desetiny sekundy, pak získáváme dosazením do před chvíli uvedeného vztahu výsledné hodnoty 5, 11, 20 a 31 metrů. Právě vidíme sestavení grafu. Pro čas 1 sekunda vytvoříme odpovídající polopřímku v 5 metrech, máme první bod na spojnici. Podobným způsobem budeme pokračovat pro čas 1,5 sekundy, kterému odpovídala výška 11 metrů. Čas 2 sekundy je propojen s výsledkem 20 metrů, máme již 3 body a poslední bod, který jsme si vypočetli,
je vztažen k času 2,5 desetin sekundy a zde pomocí vztahu S se rovná 1 polovina GT na druhou bylo zjištěno, že výsledek je 31 metrů. Zapomněli jsme ještě na počáteční bod, kdy v čase 0 sekund neurazilo těleso žádnou dráhu, tedy i v počátku soustavy souřadnic můžeme umístit. Na obrazovce je již výsledná parabola, která je grafem závislosti dráhy rovnoměrně zrychleného pohybu na čase.